4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Už to je dobrý. Teď je to dobrý, jo? 12 je dobrý. Dnešní plán, Michale? Dnešní plán přežít. Pro mě a pro vás pěkný trénink ve skupině. Dvojice, Franta s Martinem nebudou ujíždět. Nebo bych řekl, že bude insultovat, ale u Franty to je těžký, protože je moc velký. Ale všim jsi si Franta od té doby, co běhá na těch lyžích, jak je vyšvihanej. Je vyšvihanej, no. Dneska se nám přidávají kamarádi Franta a Martin. Po včerejších 15 bude zase 110 km, ale trošku víc placeček pro Michala, takže jenom nějakých 1100 přemýšlení. Pohodičkový den. Dne, což znamená, že jsme kousek za půlkou, dorazili jsme do Buzetu, oblíbený naší kavárny, kde si dáme kávu, nějakou svačinku, no a tím nám končí roviny dne, a teď už půjdeme zase do kopců, hodíme tam dva pěkné kopečky, poměrně prudký, ale zvládneme to, a potom zase mírný sjezd směrem na Umag, takže to snad zvládneme. Nohy, kolena, kyčle, je něco, co ti nebolí? Reportčko od Michala. Zatím díky vám dobrý. Očekávám, že na spátek to bude horší. Co to tady máme? No, jako není to, je to nechutný, ale vzhledem k tréninku. Čekaj, tak já tam dojdu. By to šlo. Pán si nás pamatoval. Kupal. Je po dvou letech. Jediný, kdy můžu jíst cukr na kole. A jistý ještě, jsem si nedal. Jsem si zapomněla dát toho. Dala jsem si kremeš. I kapučíno. Ty jsi nenahrál můj baklavu, jo. Jo, To si musíš dát ještě jednu? To bych mohl, no. Všichni dopili svoje kafe, dojedli dortíky, no a teďka nás čeká hlavní kopec, ne? Což je pohoří tamhle vzadu za mnou. 2,5 km kopec, průměrný sklon 11%. Bude to bolet náčelníka, ale musí to přežít. A my ostatní, my se povezeme s ním. Tak jsem kecal. Nejedeme na to pohoří za mnou. Jedeme něco úplně jiného, ale úplně nový kopec pro nás. Tak. Je to úplně stejně na hovno. Prekrásný, říká Kačka, takže určitě se bude všem moc líbit. No, Michal mě asi nebude mít moc rád, protože místo je to 20% fakt prudký kopec. Naštěstí Franta mu jel pomoct, tak doufám, že se podaří Myšku aspoň trošku vytlačit na ten kopec, ale to docela síla. Vůbec není. Nevím, co má za převody, ale... Franta mě nejdřív vtáhnul, jakože mě bude tlačit. Ty vole. A pak jelo to auto. Já vím, počkej, zkusím to. Tak já jsem se zeptal. A on jako hned,
že mi dá auto do, kolo do kufru, já říkám, ne, já se chytím, a teď Franta, to je olympion, jako, tak jako, ten to zvládne, mistr světa, bo. Ten viděl hovno, že jo, tak se chytil, ty vole, a on pak to rozjížděl, ale hrozně rychle, to je. Krásný kačo. Bych jenom chtěla říct, že je škoda, že ten kopec měl jenom 3 kilometry. Prala bych to delší, no. Prudší i taky možná. No, takový nějaký, no. Kájo, kdo má koma? Adam. Adam? Adam má třetího koma? Ano. Sběratel komu tohle soustředění? Sice šel chvíli pěšky, ale byl tady první. No Adam musel být tady první, protože jej nabil na celou tu češenku, že ne? No právě. No. Čtvrtý den za náma, plánovaných 110 km s jedním velkým kopcem, který málem zavraždil Michala, jsme přežili. Michal to zvládl i díky drobné technické pomoci. My jsme s Toníkem ještě dotočili nějaký kilometry, aby jsme přece jenom tady něco trošku najezdili, takže jsme to ukončili dneska na pěkných 141 km. Toníku, jak se ti jede? Čtvrtý den? Docela dobře, jde to docela dobře. Dneska je neděle. Jo, dneska je neděle, dáme čokoládu. A s čokoládou se s váma loučíme. Ahoj.